Ahoj, dneska jsme si pro vás připravili první ze série návodu do FIFA Ultimate Teamu. Základ FIFA Ultimate Teamu je jasný. Založíte si tým, rozbalíte základní balíček a jdete hrát. Základem je vydělat své první FIFA coinci. Ty získáváte buď z obchodu, na trhu nebo z hraní zápasů. Na úplném začátku však nemáte hráče, které jste schopni prodat za slušnou cenu. Nejlepší je tedy začít samotnými zápasy. Máte na výběr mezi hraním offline a hraním online. Pro úplný základ bude nejlepší, když si zahrajete offline turnaje či zápasy se sníženou obtížností. Za každý zápas dostáváte odměnu v podobě FIFA coins. Odměny se pohybují od 300 do 700 coinsů, podle toho zda vyhrajete, prohrajete, ale také kolik golů nastřílíte, kolik jich dostanete, zda bude váš hráč potrestán žlutou kartou a tak podobně. Dalším důležitým aspektem je násobič coinsů. Čím více hrajete, tím více zvyšuje a násobí vaši odměnu. Pokud však ukončíte zápas předčasně, jak offline, tak online, násobič se vám sníží a vy tak budete dostávat méně coinsů, než násobič opět vyzdvihnete. Jakmile si vyděláte více peněz, můžete začít obchodovat. Zpočátku je důležité vybrat si, jaký tým chcete skládat. Základem však je, aby si hráči rozuměli a aby hráli na svých reálných pozicích. Doporučujeme vám nejdříve využívat aukce, jelikož si postavíte celkem levně konkurenceschopný základ a například smlouvy, které potřebujete obnovovat hráčům, v ní také můžete nakoupit. V balíčkách totiž nemáte jistotu, že vám padne hráč z ligy, ze které se snažíte tým poskládat, nebo právě smlouva. Jakmile začnete skládat tým, důležité je, aby hráči byli sehraní. Ve FIFA Ultimate Teamu jsou dva druhy chemie. Jedna sleduje sehranost týmu jako celku, druhá pak každého hráče. Pokud chcete, aby vše šlapalo tak, jak má, snažte se dosáhnout týmové souhry 99 a u všech hráčů 9. Budete mít jistotu, že si hráči budou nabíhat, přesněji nahrávat a lépe spolupracovat. Chemie se zvyšuje několika aspekty. Základem je stavět hráče na své pozice, levé křídlo na levé křídlo, středního obránce do středu obrany. Dále se navyšuje souhra tým, pokud jsou hráči ze stejné ligy, týmu nebo národnosti. Existují však i takové kombinace týmů, že i nesourodost jednotlivých hráčů může fungovat. Například obrana ze španělské ligy a k ní záloha a útok z Premier League. Důležitým bodem na závěr tohoto bloku je však, že se nesmíte bát experimentovat. Někdy vám může Venca Pilař sednout lépe jak třeba Neymar. Dnes si po dlouhé době zase zasoutěžíme. Budeme hrát o dva klíče ke hře Syndicate. Otázka je pro naše pravidelné diváky jednoduchá. S kterými reálnými fotbalisty jsme dělali rozhovor na křtu FIFA 13? Odpovědi odesílejte na e-mail easportstv@electronicarts.cz. Na odeslání odpovědi máte čas do neděle 25. listopadu. V tipech do FIFA Ultimate Teamu budeme pokračovat i příště. Dejte nám však do komentářů vědět, s čím byste chtěli poradit ve FIFA, NHL, Grand Slam tenisu či jiných sportovních hrách od EA Sports v příštích dílech. Je-libo návod, jak správně postupovat při přestupech ve FIFA, chcete vědět, jak předvést blafáky v NHL či jak účinně ovládat Grand Slam tenis na PS Move? Rádi vám pomůžeme. Nezapomeňte sledovat náš YouTube kanál, kde najdete nejnovější videa od EA. Na naší facebookové stránce zase naleznete nejaktuálnější informace od EA Sports. Mějte se fajn, ahoj!